Míří-li foton přes desku se 2 štěrbinami, z nichž jedna je pozorována, neprojde oběma štěrbinami. Není-li pozorována, projde. Je-li pozorována poté, co projde, ale předtím, než narazí na desku za ní, neprojde oběma štěrbinami. Souhlasím. A co s tím? Jenže by to byl fajn potisk na triko. Chceš slyšet jednu zajímavost o schodech? Ani ne. Líší-li se výška schodu byt jen o 2 mm, většina lidí zakopne. To je mi jedno. 2 mili, to se mi nějak nezdá. Fakt? Ve 12 jsem provedl sérii pokusů. Táta si zlomil klíční kost. Proto tě poslali do internátu? Ne, to až když jsem se vrhnul na lasery. Je mi ctí být svědkem tvého genia v akci. Dohromady máme IQ 360. Dostat se přes tyhle pitomý dveře by pro nás měla být hračka. A tyhle 2 mají jaký IQ? Chyť ty dveře! Ty jsi ji z hlavy nepustil. Naše děti budou chytrý a nádherný. A hlavně imaginární. Hodíme to nahoru spolu? O tom dost vážně pochybuju. A proč? Protože my nemáme ani vozík, ani stěhovací popruhy, ani sebemenší známku svalové hmoty. Nepotřebujeme svaly, jsme fyzikové. Jsme intelektuálními následovníky Archimeda. Dejte mi pevný bod a já pohnu zemí. Je to jen otázkou. Pomoz mi, já to neudržím. Archimedes by byl hrdý. Pomalu. Pomalu. Dobrý. Nedáš si vločky? Dneska je mi tak fajn, že sáhnu po nějakých s nízkým obsahem vlákniny. Ahoj, mý medulinky. No to snad ne! Penny vstala. Vy úchylní indouští parchanti! Jak víš, že jsme to byli my? Možná jsem jí tam nechal nákres s návrhem na reorganizaci šatníku. Tohle si schytáme. Papá, medulinky, nazdárek otruby. Sheldnově věta, od teďka jsem totiž pán meče. Leonarde, pozor! Hergot, teď nás decimujou! S bohem, dacani. On se teleportoval. Už nabízíme Azerotu na eBayi. Ty jsi nás zradil pro peníze, co seš to zač? Jsem zlotřilý elf. Vy nečtete charakteristiky postav? Hele, někdo si ho zrovna koupil. A od teďka jsem pánem meče! Tak jsem zase uvažoval o cestování časem. S neviditelností už si pohořel? Tu jsem dal k ledu. A hele, kdo to k nám... Vyplašíš ho. Je jako koloušek, nevšímejte si ho. Děkuju. No jo, viděl jsi dobře. Takhle válíme u nás v kraji. Co kdyby se klukovi něco stalo, aby Sheldnovi nekonkuroval? Tím by se problém vyřešil. Tak moment, uvažujete o zavraždění Denise Kima? Já nejsem proti. Tak daleko jít nemusíme, jsou i jiný prostředky. Do Severní Koreje už nemůže. Ví, jak zdrhnout. Tlačte víc! Když zatlačím ještě víc, porodím tady tlustý střevo. Já už necítím prsty, pohněte. Objem práce nezávisí na její rychlosti. Základy fyziky. Sheldne? Jo? Jestli těma prstama ještě kdy pohnu, zaměstnám svůj prostředníček. Ahoj, kluci. Ahoj, Penny! Dejte si pauzu. To není možný, co to do něj vělo? No, možná, že ty jeho nealko Cuba Libre zase až tak moc nealko nebyly. To snad ne. Každej si hod experimentujem po svým. Daj, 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 daj,